Já mám hodnou ARK a budu mít šanci někoho vylejzrovat. To je jediný důvod, proč jsem šel sem. Nice. Já jdeme laserovat. Strašně dobrý loot mám totiž. Dělej, dej mi to, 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 dej mi to. Halo, vám to, nice. Proč nelítáš? Vidíš po zemi v pressure. Monkavír. Ty jsou v bublině, ty tady fajtí, vole, nevím kde. Ne! Kamo, já to tady tak nesnáším. Přebyl. Ne, to se mi vůbec nelíbí. Kamo, co tam děláš? Kamo, co tam lutí, když už to je vylutěný, halo? Čau proste. No vyleď, kamo. Co to je? To jak se buguje, kurva? No, ty mě tady nebudeš takhle kempit, že ne? Kamo, vyleď, já potřebuji vyletět, jak to, že on vyletěl 400 metrů? Koho nevidíte? Oh. FBI! Open up! Oh. Oh. Já jsem... Kurva, proč to pořád říkám, všichni budou psat. Kamo, on je, já nevím, prostě on dělá takový věci. On dělá takový věci, co prostě nikdo neudělá. On hrál strašně retardovaně, kámo. Prostě on hrál tak retardovaně, až to bylo dobrý, nebo já nevím, jak bych to řekl, kámo, prostě. Prostě, že se nedá prediknout, co udělá ten tejpek. Holy shit, to bylo hnusný. Kámo, to je tak nudný tohleto. Kamo, ty jsi tak kurevsky nudnej. Utíkej dál. Ještě, pojď. Jo, postav si bejsku. No, teď jde další tejpek tady. To je ještě větší pepega než ty.
tak dobří. Chamo, to ti mrdá. A dost. A jdu jině vyplýtvat 700 matra, tak za tebou se dostanu, kamo. Jako takhle hrát public je dost smutný. Jo, jo, takže vy legit, jo, jasně. Takže tady sedí dvě děcka vedle sebe a snipí mě. A budou mě to ještě podkopávat, že? Kámo. To ti mrdá, ne? Jo, pojď, snipí mě. Jsi fakt dobrý hráč. Kámo. Ne, on na něho lenul. Ach jo. Proč ho nedejš? Kam tenhle tejpek nemá mozek. On hitne mě sniperkou, ale ne na tohle tejpka. Víš si pro ten loot. No ty jdeš dolů, vole. Oba dva jste stejní sračky. Nice, alta bylo mi to. GG, kurva. Tak, a kdo mi poslal friend request, tak blok. Nebo když mi poslal friend request, když hraju. Ne, sorry, to jsem nechtěl, pak si tě odblokuju. A proto mám zaplný friend requesty, kurva, protože mi to vždycky outtabne a většinou to zdechnu. Teď jsem naštěstí dofajtil. Debílku. Sorry, posadal jsi to ve špatnou dobu. Já jsem 1v1. Tak OK. Kde jsou bloklí lidi? Čete. Za offlinem až, ne? Blok. Tak. Zkusím no scope, ale legit nemám ani full hápka, ani launchpad, nic. Ani moc matra. Chtěl by to airdrop. Oh, nice matra. Nice, to je lepší. No to jich chtělo, s čím se teď dělají trickshoty, čete, nevíte? Násy, tady jako 80 ců podle IG, násy. Pořád na to čekám, víš, že ne? Tak jako mě to jednokrát teď nebude, že jo? Mě to nevadí. Oh, nice. S brokovnicí pěkně. Jo. Jsem ale nedoskočil. To je takzvaně profi hráč tohle. To mi jako nespadlo? Stavíte na hovno. Potřebuji mu vyjistit matro, aby se takzvaně necukal. Oh shit! Škoda, že má on heavy sniperku, kámo. Dík pingu. Kámo. No, zkusím to. Jo, ty vole, jsem ho malem zabil teď. Tvoje, to je season 3, Twitch Prime. GGs. Zdravím, YouTube. Ahoj. První výhra na nových bindech.